Dovolte mi, abych vás přivítal na čtvrtém ročníku studentské soutěže v mysliveckém troubení a vábení. V letošním roce jsme hosty Střední lesnické školy a sociálně právní ve Šluknově, města Šluknova a také Ústeckého kraje, jehož hejtman, pan Oldřich Bubeníček, se stal patronem naší soutěže. Tato prestižní soutěž se koná ve Šluknově skutečně poprvé v historii. Je něco, co nás opravdu spojuje. To je lesnictví a hudba. Ani jednu nezná hranic. Zvířata nevědí, že existují státy, že existují okresy a chodí si kam chtějí. A hudba má úplně stejný dár. To si myslím, že my všichni, co jsme dneska tady, jsme opravdu přátelé. Za Vábiče vám můžu slíbit, že moji spolupracovníci jsou všechno profesionálové. Dovolím si je představit. Pan inženýr Kortan, jako po roce. Celý večer moderovat inženýr Tomáš Třeský. Jako lahůdku trojnásobný mistr Evropy, absolvent zdejší školy, on zavrtí. Jak to budete mít krátky, tak toužíte málo. Vy hrajete tak krásně, že nám ty nejvyšší body nebudou ani stačit. Vždycky vás vyzvu, pořadí tam je startovní listina, přijdete, můžete se rozehrát krátce, pak se budou hrát skladby v tom pořadí, jak jsou. Jenom bych si dovolil upozornit, tak jsem zase v kuloárech s tou akademickou, s tou slavnostní fanfárou, jak to je. Hraje se dvakrát, jo? Poprvé v tom souboru je unizóno, pak se hraje ve více hlase, tak aby nedošlo jenom k mýlce. Lesnická škola je jediná, kterou Ústecký kraj zřizuje. Je to jediná v Ústeckém kraji a já si myslím, že to, že lesnická škola má úzký vztah k přírodě a přírodu máme všichni rádi. A pan ředitel dělá maximum pro to, aby tato škola byla úspěšná a myslím, že i díky němu je. Tak si mu dovolím i poděkovat za to, že se účastnil při organizaci této soutěže.